Tak naše znělka už dozněla, jsme rádi, že se vám mimochodem hodně líbí, ale já vás teďka nalákám na dnešní díl. Tak v dnešním díle budeme mluvit o psech, kterým se říká bojová plemena. Jednoho takového psa přivítáme také ve studiu. Navíc se podíváme za zvířaty, které teda já vůbec nemusím a kvůli nim jsem ochotný vyskočit i z druhého patra domu. Budeme mluvit o pavoucích. No a v neposlední řadě nesmíme zapomenout na dobré rady zvířecího doktora. A taky vám připomeneme naši soutěž, která se týká vás všech, který umíte pracovat třeba s videokamerou nebo s telefonem, který video umí natáčet. Tak se posaďte, začínáme. Tak když se podíváte tady na toho rottweilera, říká se bojové plemeno, zatím vypadá míru milovně, přesto všechno má košík. Ivo, mě by zajímala jedna zásadní věc, bojový plemeno, jak to vůbec je s tím míněním a s tím, jak jsou psi rozdělení. Existují bojový plemena? No, víte, mně se to celkem jako nelíbí. Ovšem, abychom někam vůbec byli schopni zařadit některé ty opravdu tvrdší psy, nebo který měli ten původ, když si že bojovali proti býkom nebo bojovali na zápasech proti sobě, tak zase o toho tak dalece nejsem. Ono je to v podstatě daleko jednodušší o nich mluvit, než vyjmenovávat jednotlivá plemena. Tito psi jsou prostě specialisti. Jasně, jsou specialisti, ale já bych se zastavil u jiné věci. Bojový plemeno, nebo alespoň ten výraz, je spojovaný většinou se psama, který někdy v nějaké situaci někoho třeba napadnou nebo působí hrůzostrašně, bych řekl. Ale já to třeba vezmu teďka přímo na sebe, mám bordelský dogy a nemůžu říct, že by bordelský dogy byly hrůzostrašný a že by byly bojový plemeno. Tak je to výchovou, je to tím, jak se vůbec člověk k těm psům chová? Určitě má na tom největší podíl, protože oni jsou opravdu velice jako hodně vyrovnané zvířata. Tam, kde spíš border dogy, to už jsou víceméně společenští. Pojď sem. Sorby. Tak. Moje horka, to bude lepší na tu zem hodat. Tak chceš jít na zem? Chceš jít na zem? Pojď. Můžu se zvednout? No určitě ho můžeš dát na Sorbone, zem. Pozor, náš host se jde projít, aby spadl ti port. No, na ten jsem zapomněl. Tak. Nozi. Zkusíme pochytat. Člověku, pojď tady u nás sednout, to vidíme, jak to tam budeš mít v obýváku. No to žádný, vidíte, jak poslouchá. Sedni. Dobře. Tak. Paráda. Tak je vidět, že mu chutná tedy i přes ten koš. Jo, to jindy nemáš jak ani. Hele, tak já se klidně posunu sem a ty můžeš jít naopak sem. To tam vyhovuje. Jo, vyhovuje, že na něho uvidíš. Abych na něho pěkně viděl, nemusím otáčet hlavu. Dobře. Zůstaň. Chtěl jsem v našem obýváku udělat prostor tak, jak to má být. Pojďme se vrátit k tomu, jak je to s tou výchovou teda, prosím tě. Takže ono je to tam prostě trošku jinak. Oni jsou, dá se říct, velmi vyrovnaní, velice klidní. Může být výjimečně, ale jeden ze stav jako psů může být, který je od narození vlastně nějaký nebezpečný. Oni jsou hrozně pevní, vyrovnaní díky vlastně těm soubojům a tomu všemu, čím vlastně ti psi prošli. Jasně. Takže oni tam byly obrovské selekce. Jo? Prostě je to v genech, ale. Rozvykládávat přesně, tak tam už je to v genech. Jo? Tam je v genech to, ale pozor, rottweiler, to je služební plemeno. Jo? To nemůžeme vůbec brát jako bojové, možná jenom pro ty lajky, jo? Je to jako, že to je to. Jinak roťák je služební, on neměl nic společného ani s nějakýma zápasama, jo? Nebo něco, to víte, že to taky někdo, nebo to ví, že to taky někdo jako použil nebo zneužil, ale jinak tyto psi vlastně byli zase rottweileri, to byli spíš řezničtí psi, později na hlídání a na obranu člověka, na hlídání dvorů a policejní psi to byli a služební psi obecně. No. Prosím tě, ale když vezmu bojový plemeno, tam asi nejvýznamnější roli zastupuje pitbull. To se tak nejvíc skloňuje. Ano. Přesto všechno znám spoustu rodin, kde pitbull je v domácnosti, kde jsou malí děti. Jak vybírat vlastně psa do domácnosti, když už se rozhodnu pro takový plemen? Honzo, když se mě ptali, jakého psa jako bych doporučil, malého, ne velkého jako do bytu, a pokud možno, aby hlídal, tak prosím vás, tam není moc výběr. Tam jediný, který bude tutově bezpečný tomu děcku, bude pitbull. Jenže to, jak jsem řekl o pitbullovi nebo staffordshireský teriér. Ano. Ještě možná staffordshireský bull terrier, jo? Bull terrier jako takový, s těma nemám jako moc zkušeností. Ale tyto plemena za ty ručím. Jasně. To jsou tak vyrovnaný, tak pevní psi, že to děcko, když na ně spadne, tak prostě půjdou pryč. My jsme takto seděli, když jsme byli ještě bezdětní
kámošema, co přijeli, měli 2 kluky. Ti lítali, je pronásledovali, jsem měl Jarmilu. Víte, jako, no víš, jako staffordshireského teriéra, amerického staffordshireského teriéra. Jarmilku hrozně dávno už je to. Před 15, před 16 rokama, jako co umřela. No a ti kámoši prostě, my jsme pili kafe, že, v tom obyváku a ty děcka furt pronásledovali. A jim po 4 hodině ona už se začala prostě zvedat, už na to nebyla zvědavá, takový kluci prostě, to furt. Tak nakonec už jsem říkal, no, nevrčela nic, jo, ale začala se zvedat, různě před nima schovávat, utěkat do chodby a šla do kuchyně, oni za ňou, jo. Chtěla svůj klídek. Přesně tak, nešlo to, tak říkám, kluci, nikam už tady budete a Čubu jsem prostě zavřel do kuchyně a hotovo. A byl klídek. No za chvíli byla zpátky, říkám, co je, my jsme na ně úplně zapomněli. A oni ty děcka, ty nech toho, hele, ne. Dobře, ne. Poslouchá. No jasně, ale mě štve, že se vůbec vedl z odložení, rozumíš? Pojď sem. On se chtěl poškrabat asi, víš, ale ne. Dobře, lehni. Dobře, tak je hodný. Lehni, zůstaň, hodný pes. No a představ si, ti kluci prostě zase otevřeli, protože my, jak jsme byli tak zapáleni, jak jsme se bavili. Jo, do toho kafe. Tak do toho kafe jsme byli zapáleni, tak najednou Jarmila tam přiletěla, ženo a ti kluci za ňou. Prostě ještě jednou jsem to tak udělal, po 3. už ne. Zamčel jsem mu do ložnice a vzal jsem klíč a byl pokoj. Rozumíte, tam je všecko vždycky. Musíme, a i takového pevného psa, který to prostě vydrží. A to je jeden z miliona případů, já znám takové jako věci, co ti psi vydrželi, dokázali. No, že abychom tady trávili do rána. To nemůžeme. Tak, to nemůžeme, no. Ale že jsou tak pevní v kramflecích, že to není jak nějaký jezevčík nebo kokr. Ten prosím vás, jak mu to bude nepříjemné, on nesleze už potom dolů, on se ožene. A když to bude tvrdě, tak prostě i zobne víc, že už to a oni mají hrozně jemnou kůži, co oni, a i my, jako dospělí. A to se nedá srovnat, to propíchnete špendlíkem. Mu tu kůži, když bude roztržená, tak nesešijete jehlou v kombinačkách. Prstem vůbec to nemáte šanci. Čili tak to je, čili když on po vás někdy ten pes hrábne, když je nějaký, že pomaličku tam jak chce mít klid, tak nemá jak upozornit. On neumí mluvit, že? Tak řekne třeba, začne vrčet, co ty děláš, co nám tady budeš vrčet, rozumíte? Rozumím, a je to kolečko. Ano. Povídalo by se strašně dlouho, já si myslím ale, že čas je vyčerpaný. Nicméně jedno tajemné kouzlo, který dneska nabízí média, to je internet. A já si myslím, že když vám teď v tuto chvíli slíbím, že zbytek povídání, stejně tak jako psa, kterýho tady máme, uvidíte na internetu, tak stačí, když navštívíte naše facebookové profily a nebo stránky naší televize. Tak já se sice usmívám, ale já mám pocit, že dneska je to díl mazlíčků a ještě bych tam dal rovná se horor. Protože mluvili jsme o bojových plemenech, Rottweiler byl docela v pohodě, ale teďka nás čekají rybičky. Rybičky, které si určitě nikdo z nás jen tak do svého akvária doma nedá, protože mají takový obdivuhodný název. Piranha. Dnes jsme opět navštívili obří akvárium v Hradci Králové a tentokrát si budeme povídat o piranhách. Já se chci zeptat, pirani jsou natočený v hodně hororových filmech, kde je během minuty člověk sežrán na kost. Je to fikce nebo pravda? No, pirani, ty, který tady vidíte za náma, co si zde spokojeně plavou v Hradeckém obřím akváriu, tak mají strašně špatnou pověst. Tu pověst mají asi hlavně kvůli tomu, jak se chovají, když žerou. To znamená, velmi zběsile napadají krvácející nebo zraněnou oběť a přitom podle znalostí nebo to, co jsme kde vyčetli a zažili a slyšeli, tak v životě se nestalo, že by třeba pirani zabili zdravého normálního člověka. Vždycky se ukázalo v divočině, kde se vyskytují ve 150-200 členných rodinách, hejnech, takže ta oběť byla zraněná, utopená, zabitá a oni pak, ať je to člověk nebo zvíře, taky prostě okoušou na kost poměrně velmi rychle, musím říct. To pak je skutečně fofr, že ten jejich útok, agrese a to žvejkání, to sekání těma čelisma jde skutečně ve vysokých obrátkách. Ona to je stará záležitost, ale v roce 2007 proběhla zpráva, že se objevili ve Wisle v Polsku, u Krakova. Co na to říkáte? No, tak občas se stává, tohle jsou takové oblíbené zprávy, někdy to trošku připomíná paní učitelku sežranou na jadranu žralokem, ale stává se to a to hlavně tak, že někteří akvaristé nebo chovatelé nebo pseudochovatelé si pořídějí tvorečka, nejen piraní, ale v Hradci byl nalezen na Česlechu elektrárny 3metrový hád a podobně.
A tyhle ty tvorové, když potom se nevejdou do akvária, doma je nechtějí nebo něco, tak místo, aby se obrátili způsobem na odborníky a nechali si poradit, co v tom případě, tak takového tvorečka nebo tvorečky vypustí do přírody, ty visle v Polsku, kdekoliv. A samozřejmě ta piraňa, pokud jde do teplé vody, tak nějaký čas vydrží, žrádlo sežene, ona je velmi adaptabilní, v přírodě má velmi těžký život, zažívá období sucha, kdy dochází k hnojivým úhynům, vlastním napadáním krokodýly, ptáky a podobně, tak i v té evropské vodě vydrží a dokáže se uživit, dokud je ta voda teplá. Jakmile ta voda se dostane, dejme tomu, pod 20-18 stupňů, tak ty pirani nepřečkají tyhle chladnější teploty. Jiná věc by byla, kdyby se tyto tvorové objevily v trvalé teplé vodě i v ekosystému, který je v Čechách. To by teoreticky mohli přečkat pod elektrárnou, u termálních zdrojů a podobně. No. Kolega, který tady tu nádrž čistil, tak tady po něm máme památku. Samozřejmě v uvozovkách. A já tam teď jim teda trošku těch dobrot dám. No a uvidíme, ale vidíte, že mají bříška kulatá, takže necháme se překvapit, jak to dopadne. Jestli se podaří akce krmení, zdá se, že se těšej, tak to vyzkoušíme, co to provede. Takže holky, pojďte, šup. Všimněte si, pokud to bude dobře vidět, že skutečně ten útok je poměrně velmi razantní a hlavně je obrovská rychlost toho sežvejkání ty stravy, protože oni mají předkus, tyhle ty pirani na terérovi a prostě v neskutečnou frekvencí dokážou tu masitou stravu naporcovat. Kromě těch rybiček se jim dává ještě co? No, oni do těch rybiček od nás ještě dostávají vitamíny, dostávají toho speciální směsi, ale vždycky tím základem u těch piraní, u těch musí být maso. To znamená, že vždycky u těch dravých ryb většina akvaristů ví, že nejlepší krmení pro dravé ryby jsou zase ryby. A my se budeme těšit na jaře, že se nám narodí tady spoustu miminek, na který se jistě podíváme. A miminka a rybičky v Obřím akváriu se budou těšit na naše návštěvníky. Před chvilkou jsem říkal, že ten dnešní díl je hororovej a takhle bych přesně vypadal, kdybyste mi postavili na stůl pavouka. Zatím jsem ještě pořád tady, ale jak se starat o pavouky a jakýho pavouka vám ukážeme, to se dozvíte. Je bezvadný být milovník zvířat, ale je bezvadný si někdy držet tak trošku svoje tělo stranou některých zvířat, alespoň v mém případě, protože když vidím toho pavouka, kterýho máš, Pavle, na ruce, tak vůbec nechci říct, že jsem milovník zvířat. Prosím mě, kdy si člověk má pořídit takovýhodle pavouka? Tak samozřejmě přitom, když třeba například nemá tolika času na klasický terénní zvíře, o který je většinou potřeba pečovat každý den. U toho pavouka tam ta péče není až tak taková. Jo? Není to zas takový, že by ten pavouk samozřejmě vyžadoval každodenní péči. Tam stačí samozřejmě pravidelně vyměňovat hlavně vodu, hlavně rosit. Pavouk potřebuje mít hodně velkou vlhkost, ne, teda neplatí to u všech druhů, ale u tyhle gramostoly rozej, tak to zrovna platí. Jak se jmenuje? Sklípan růžový, českým jménem. Jasně. A říkáš mu nějak jako fifinka třeba? Neříkám. Pozná se holka nebo kluk? Samozřejmě holka nebo kluk se pozná, hlavně ve velikosti. Samice jsou většinou větší. A to je holka? Tohle to je holka. To je holka. Měla by holka, přesně bezvadný. Tak možná chlapeček by byl ještě lepší, ten je menší. Co udělat pro to, si vlastně naznačil. To znamená, potřebuje vlhkost, to znamená terárium. Co v takovém teráriu? V takovém teráriu hlavně samozřejmě misku s vodou, to je nejdůležitější, pak nějaký vhodný substrát, který bude držet nějakou vlhkost. Většinou se to řeší rašelina s pískem namíchaná. Jasně. A co jídlo? Samozřejmě jídlo je nejdůležitější. Jídlo samozřejmě se odvíjí dle velikosti toho chovaného jedince. Od malička, od cvrčků, od malých saranča, od čvábů až po dospělýho, kde můžou být třeba i myší holátka. Až takhle, jo? Až tak, určitě, no. Můžou být třeba 2 takový sklípkaní dohromady, nebo 4, 5, 6, nebo každý lepší zvlášť? Je samozřejmě to mít zvlášť. A proč? Lepší je to mít zvlášť, samozřejmě už jen podle toho, samozřejmě podle příjmu potravy, tam je to taky důležitý, že ten příjem potravy a pak samozřejmě i mezi sebou, oni se moc nevyhledávají, až při době páření akorát. Jo, v doba páření to nechejme, jak je to s pavučinou, dělají si třeba pavouci takovýhodle kalibru pavučin? Samozřejmě snovací bradavky mají, takže pavučiny určitě dělají. Většinou to je jakoby přes dekoraci, že si jakoby natáhnou akorát jakoby takový povlak. Udělají si stan. Tak, dá se tomu taky tak říct určitě. Jak často ho máme brát na ruku?
když už takovýho mazlíčka máme? Vadí mu to nebo mu to nevadí? Když už to vezmu takhle, samozřejmě pro to pavouka to je stresující situace. Jo. Když na to není až tak zvyklý. Pro mě je to taky stresující samozřejmě situace. Ten pavouk, když třeba tu situaci vyhodnotí tak, jako, že je pro něho stresující až jako ohrožující, tak samozřejmě může kousnout, protože tam samozřejmě má na to zoubky, ale při většina případů pustí ze zadečku chloupky, které se zasekají, má to takový háčky, zaseká se to do prstů a je to přesně jako jsme řekli, přesně ty... A to je nepříjemný, ale... Docela nepříjemný. Je to něco jako skalná vata, když se nachytá. A to kousnutí jako bolí, je to nebezpečný, je jedovatý vůbec? Samozřejmě trošku jedu má, ale zase jako je to... Jako není to tak. Takový ty malý potvory, ty jsou víc jedovatý, jo? Tak. U těch sklípkanů tam není zase nějak... Na co si člověk má dávat pozor vlastně u takového pavouka, aby mu dlouho přežil? Jinými slovy, jak dlouho žije pavouk? Třeba sklípkan. Tak třeba sklípkan, ten žije docela dlouho. Tam u tohohletoho, tam si myslím, že to bude třeba 5-6 let klidněji, jakože to bude opravdu velký. Pozor hlavně prostě dodržovat prostě základní podmínky chovu. Jak jsem říkal, vlhkost, správný krmení, jo, a mít prostě nějak správně zařízený terárko a na co jsem ještě zapomněl, tak ještě dostačující teplotu. Jo, takže zase světlo. Světlo, tam stačí přesně tak, akorát mít nějakou věřenou žárovku, stačí nějaká 25W žárovka do toho, aby prostě tam... No. Upřímně, Pavle, já si ho pořizovat nebudu. Jestli se najde někdo z diváků, kdo je takový milovník, že ho chce, tak určitě ví, proč si ho pořídí, jak si ho pořídí a ty bližší informace si určitě když tak někde získá. Já jsem rád, že si ale přišel, že si ho přines a vám, že jsme ho mohli nabídnout. Vůbec jsem netušil, co se stane, když vyhlásíme, že můžete psát své dotazy pro našeho pana doktora, který se stará o zvířátka a který bude zodpovídat vaše dotazy. Tak se strhla taková lavina, že máme zasekaný mail, máme zaplněný Facebook, ale pan doktor, což je dobrá zpráva, toto všechno přežil a další z vašich dotazů zodpoví. Pane doktore, je tu další dotaz od Edity Grubrové, která píše z Opavy. Prosím o radu, mám doma 10letého psa německého včáka. Poslední dobou špatně vstává, hůře chodí, jinak je ale veselý a baští. Vzhledem k jeho věku si myslím, že ho bolí klouby. Jak mu mám pomoct? Je vhodné mu podávat přípravek na klouby určené lidem? Takže podávání mlátek na zlepšení regenerace chrupavky bych neviděl v tomto případě jako něco kontraproduktivního, naopak si myslím, že by to mohlo i poměrně hodně pomoci. Co se týče podávání lidských preparátů, to je trošku problém. On není problém snad ani to složení, jako spíš to, že tyto preparáty jsou často různým způsobem ochucené, nějakým způsobem tomu pejskovi nevoní a potom horko těžko do 10letého německého včáka něco dostat. Takové. Mám nápad, zabalím do paštiky nebo šunky? Myslím si, že taková třeba levandulová bude určitě cítit i škoda. Tak levandulovou bych nebral ani já přes paštiku. Dobře, děkuju. Doufám, že je vám to stejně líto, jako je to líto mně, protože dnešní díl Mazlíčků končí, ale není to úplně definitivní tečka, protože je tady pozvánka samozřejmě na ty další mazlíčky, ale pozvánka taky na to, abyste se zúčastnili jako mnozí z vás, kteří už poslali svá videa naší soutěže. Co proto musíte udělat? Stačí, když vezmete telefon, natočíte krátké video vašich mazlíčků, nebo si vezmete videokameru, a to celé nám pošlete sem k nám do televize, my vybereme ty nejlepší, ty odměníme, no a uvidíte to u nás na stránkách. Tak já se strašně moc těším, ale teď už vám přeju, abyste se měli co? Báječně.